noci. A... Petardy! Tak kluci, jak to vypadá? Na obecním úřadě nám vzniknou požár. Co uděláme? Jaký číslo vytočíme? 1-5-8! 1-5-8! Špatně. Další. Já vím, 112! Teraz. Taky, ano. A nebo ještě jedno? 150! Výborně. My nebudeme volat 150, protože je to na mě to vytvoření. Ale zavoláme, zavoláme. Hele, pojďte odtaď, ať se tam nevyudíte. Pojďte sem. Ale zavoláme hasiče, zvednou nám to hasiči planá. Povídej. Voláme hasiče, vem si to. Co si? No, hlásíš požár. Ty to neumím. Tak. Před chvíli si byl... Zvládneš to? Jo, ještě já ti neumíš, jo. Hlavně, že jsi volal. Je to taky zvládnu. Tak co, zvoní to? Ty jsi na tvrdý, jo, že ne, ty jsi hluchý. Ty neumíš mluvit. Halo? Halo? Moment, předám. Halo, halo. V Roudné hoří. Kde? V Roudné, na obecním úřadě. A číslo popisný. Kluci, jaký je tam popisný číslo? Nevím. No? 32 číslo od budovy. No. A volá nějaký skočka. Jakub. Skočka. Můžeš se tady podložit? Yeah.
Běžte podívat taky. Měli jsme to ve značkách. Přesně tak, pro uvnitř. Dneska už vypadají takhle, my budeme pracovat s jinýma. Dobrý kluci, ať se v tom nedusíte. Jsme viděli, se přesuneme. Nejdřív ještě zhodnotíme, jak jsme volali. Co Láďo, dokonáme, co probíhalo. Dobře. Ale bylo to takový ještě rozpačitý, jo? Ještě to nebylo ono, máme ještě co trénovat. Jako ten operátor se z vás vytá, on to z vás vytáhne prostě. Zachovat klid a opravdu říct, o co tam jde, co se děje, kde se to děje, jo? Tak, máme tady plánský hasiče, viděli jsme už v letě, předváděli zásah, kdo byl na záchranském dnu? Na kempu? Na kempu. Jo, já taky. No, tak valná většina na spolní, co jsme rádi, takže jsme viděli tam. Zásah na tvrdou volně. Tak, a teď si povíme něco o funkcích. Vy budete plnit... Ale vysílačky. Vy budete plnit funkci jakou? Ty konkrétně? No. K. Se snad to ani nekluk, viď? Jo? To byla rychlost teda. Kronikář a preventista, vidíš, já si to pamatuju za tebe z hlavy. Jakou bude plnit? Co si mi ukazoval za papíry, že máš? Ty jsou tvoje, podle těch se budeš učit. Preventista junior. Joža bude dělat preventistu juniora. Jakub bude dělat preventistu juniora, Tomášek preventistu juniora. A já preventistu. Ty máš preventistu už. I tady preventistu. Ty budeš dělat, tam přesně nevím, myslím si, že preventista junior, to uvidíme. Tonda Stejskalu, ten tady dneska není, škoda. Ten bude dělat preventistu a strojníka, ten to má trošičku víc než mě. Tak, a na co byste se chtěli zeptat podle toho zásahu, ohledně toho zásahu, co by vás zajímalo? Jak se těžká ta plynová bomba. Ten nechák váží zhruba 15 kg. Já bych to vzal takhle, Láďo, asi já to trošku sformuluju. Můžeš nám říct, kolik hasič toho na sobě nese, když jde do bohně? No, přesný váhy neznám. Zhruba. Ale když se jedná o požár, třeba, budeme to brát, je to tady opravdu hořelo, tak jak jsme my vystrojeni. Takže ten hasič musí mít ochranný oblek. Ten se skládá z... tady. Ochranný boty. Ten se skládá z kabátu, kalhot. Ten kabát váží odhadem 5 kilo. Maska, výpracího přístroje. To je kabát. Kalhoty váží asi 3 kilo. To máš 8. Kluci, a netrapy. To jsou plošty, jenom budete zametat. Na tom kabátu máte nasyč baterku, radiostanici, má kuklu na hlavě, rukavice, helmu, helma váží, tableta, galeta, 2,5 kg, boty. Takže když to vemu sakum prdum, tak ten hasič si nechce zhruba 30 kg. Jenom ochranných pomůcek. Plus nese hadici, proudnici, sekeru. Takže a když za sebou potáhnete hadici, tak ta plnou vody, tak ta váží 50 kg. Plná hadice vody. Plus minus kilo. Dobrovolné jednotky, tak jsem musel projít 40 hodinama základní odborné přípravy, kde se člověk naučí
takový ty hasičky záchodci přes základy. Dále 40 hodin pravidelný odborný přípravy, která probíhá během toho roku. Pak jsem si musel udělat 16-hodinový kurz, abych mohl nosit ten dýchací přístroj, abych ho měl ovládat, abych se ho měl nasadit, nouzově ovládat atd. A pak jsem si musel udělat 40-hodinový kurz na velitele družstva. Ten velitel v rámci toho výjezdu, toho zásahu, zodpovídá za činnost těch svých hasičů v té své jednotce, v tom autě. Zodpovídá za ně, aby se nikomu nic nestalo a rozdává jim úkoly. No tak to oni už ví, tí základní odborní přípravy, to už oni znají. Ale když jsme přijeli, tak jim jenom řekneš rozděrovat předbudovu a oni už ví, že k tomu rozděrovači musí přijít hadice a odsaď půjde útočný. Tak po evakuaci už víme, to jsme měli v těch materiálech, víme, jak to vypadá, kdo to čet, ty si nemohl, ty to ještě myslím nemá. Co? Pojď ti to máš, ještě si mi to sem dneska přines. A poprosím ještě Kájovu. Takže já jedno se zastávám funkci strojníka, to už jste tady slyšeli. Co, Kájo, já se tě zeptám, co plní takový strojník? Strojník. Jo, náplň, takže hlavně musí na zásahovém vozidle jezdit každý měsíc ujet minimálně 10 km kondičních jízd, které tam jsou nařízené a které musíme odjezdit, pokud nejdříve k zásahu. Aby jsme dokázali ovládat auto, musíme velice dobře znát auto, kde je co uložený, jak ho ovládat, nějak zásadní poruchy, které by se mohly stát na autě, jak je odstranit, co nejrychleji. Zodpovídáme vlastně za při jízdě k zásahu odpovídáme za celé družstvo. Výborně, já ti do toho teďka skočím, protože kluci jsou takový akční. Já bych se tě zeptal na jízdu k požáru. Jak hasič musí jet, jak musí přizpůsobovat jízdu, takže já všechno je překážkou, když by si to popsal. S požárním automobilem můžu vlastně překračovat některé předpisy, můžu omezit automobile a nyní nesmím nikdy nikoho ohrozit. A pokud velitel družstva, který sedí vedle mě vždy po pravé ruce, a velitel vozidla, mi nahlásí zpomal, tak já ho musím poslechnout. Ne, on mi může říct zrychli, ale pokud já usoudím k tomu, že k tomu prostě ta silnice není a necítím se na to, tak nezrychlím. Ale zpomal musím poslechnout. Jo, a jsem podřízený zase veliteli družstva, který sedí vždy, nebo tý naší jednotky, která vždy sedí v pravici. Samozřejmě na sirénink musí se dávat pozor, kdy, kde, kdo vyskočí předmluví a takovou předmluví. Není to? Co by měl udělat řidič, když tě zaregistruje, když projedete kohni, zapnutý maják, zapnutá siréna? Měl by dát nějakým způsobem na vědomí, že o vás ví? To ani nemusí, ale stačí, že se uhne. Když se uhne. Ale když hodí blinker, tak mi dá najevo, že o mě ví a že se uhybá. Ale co můžeme říct vlastní zkušenosti, tak hodněkrát se nám stává, že prostě se lidi neujímají. Spíš před námi ještě uvidí, že někdo se nám uhne a ten ho ještě předjede, takže a v dnešních provozech nechám jezdit zásahu, není žádná slast. Výborně. Matěj přines minule tamhle krásný obrázek, jak se šíří rychle požár.